Ano, a máme snitch on pitch, neboli zlatonku na hřišti. Matěj Bělohubek nám bude tentokrát hájit tento post, tak uvidíme, jak tento mladík hrající za brněnské Dance Has předvede svůj Na pozici seekerů můžeme vidět, nevím jaké číslo z polské strany, ale za Plzeň bude chytat Krištof Novák, pražský, jak to říct, impostor v tomto týmu. Mezitím se ale polská strana síly dostává opět pomalu do útočného pásma. A docela rychle, tak teďka jsme dělali čísla 14 docela s přehledem zakončení do nejvyššího obruče. Krištof Novák nechytil teďka zlatonku, trošku jsem se lekl, že ji zase už chytil hnedka. A Plzeň může pomalu, ale jistě pomstít tento gól, který dostalo. Plzeň se úplně nemá... Pozor. Zlatonka nebyla chycena, pouze spadl tento váček s tenisákem uvnitř. Plzeň se úplně nemá k tomu překročit půlící čáru. Teďka už teda překročila, ale očividně mají trošku strach z polské obrany, která je velice kvalitní. A číslo 14, brankář se teďka může jít pro gól, který přenechává číslo 11 dlouhou nahrávkou. Gól byl teda před písknutím, si myslím, řekl bych, ale zastavila se nám hra kvůli bludgeru, nebo potlouku, který vyjel ven z hřiště. Nervozita a stres jde velice vidět na hráčích, tak se to zvládnou, držím jim palce. Co ty, Sáro, držíš těmto hráčům palce? Určitě ano. My jsme už dneska měli tu čest hrát s oběma týmy a musím říct, byly to nádherné hry, takže nemám v této hře favorita, protože, nebo možná mám, ale nemám v této hře favorita. Oba dva týmy jsou silově vyrovnané a velice se snaží, můžeme teďka vidět, polský chytač se snaží chytit Matěj Bělohubka a skoro měl tu zlatonku, už ji měl v ruce, bohužel neudělal ten poslední trhačský pohyb, by se dalo říct, který by zlatonku utrhl. Taky můžeme vidět, že na plzeňské straně byl chytač vyměněn. Nyní chytá Mizuki, možná Mizukiho legendární příběh, který se píše ve Žďáře nad Sázavou, bude pokračovat chycením zlatonky. Kdo ví? Uvidí se, nicméně Matěj Bělohoubek jim to určitě neudělá jednoduché. Viděli jsme v zápasech, kde hrálo Brno Benčík, jak rychle ten klub běhá, takže rozhodně ten, kdo zlatonku chytí, tak to bude mistr. Ano. Pauza pokračuje, hráči se můžou vydechnout, asi nejlepší to může být pro chytače, kteří to vypadá, že se v obou týmech střídají dva na tomto jednom postu a je to velice vyčerpávající post, kdy vlastně pořád tak jako běháte sem a tam a sem a tak. Takže jste z toho udýchaný, takže by se dalo říct, že tato pauza ve hře může být pro někoho výhodná, nicméně pro nás diváky se to může zdát trošku nudné, jelikož my chceme vidět prostě ty grády, chceme vidět padat góly, chceme vidět chycení zlatonky a chceme vidět dramatickou hru, což tedy dneska dramatické hry rozhodně už byly a zítra ještě budou, protože zítra bude finále Victory Games a uvidíme, kdo se do finále dostane. Hra pokračuje. Samra má v držení polský tým, dávají long pass, ale Plzeň zachytila tento long pass a nádherně číslo 7 želví na zem, předává brankářce, takže byl to dobrý pokus, nicméně Plzeň myslivě zablokovala. Jdou do pomalého útoku, můžeme vidět, že na zlatonce jsou nádherné pokusy od polských chytačů.
tam hrál vlastní číslo 7, běží až za obruče a vypadá to, že bude drivovat. Ale byla chycena zlatenka číslem 8, vůbec nevím, jaké jsou, přes jaké pravidla se hráč musí dostat, aby tento catch byl uznán, ale podle mě poměrně čistý catch, který by přidal polskému týmu 30 bodů a tím pádem mi předpokládám zvítězil dokonce i v tomto utkání. Svůj třetí zápas tento den. Docela neskutečná, takzvaně flow, tak bych to nazval. Ano, jak tady podotýká spolukomentátorka Melicharová, polský tým je poměrně favoritem letošního turnaje, dnešního dne, tak uvidíme, jestli se jim povede získat trofej Victory Games, nebo ne. Rozhodčí se ještě v poklidu domlouvají o tom, co se stalo a jaké to bude mít následky. Ano, jak jsme mohli slyšet, catch is good, neboli chycení je dobré, a chycení bylo uznáno a polský tým se tak bere třetí vítězství dnešním dnu a svojí oslavou hop hop hop, protože jsou jako tým hop hop hop, oslavují získání dalších bodů. Pro dnešek se s vámi loučí David Novák.